konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji Kilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidgets EU12, kde máme aktuálně 88 level. Skončil jsem na 86, pokud se napletu, dal jsem v podzemí, jsem dal na free pokus, myslím, že tady byla chobotnice, něco takového, myslím, možná ji tady ještě mám, spíš asi ne. Podzemí, nemám, dal jsem to na free pokus, každopádně dalo mi to teda 88, já jsem kde 86 a asi 3 čtvrtě, takže mi to dalo level a něco. Já tady jenom se podívám, uložím si to jenom pro jistotu, to se ukládat nebudu. A velos uložím, kdyby náhodou, Mateo neznám. Chápu, proč neznám, tedy bír, obrana, jak jinak. Dobré, útoky si pak dám, protože tady mám uložených kurva hodně moc jako útoků. Takže si pak dáme útoky. No a teď podíváme se na to, protože my tady teď máme 3,27 a 2,58. Protože já ty si teď nepamatuju, jestli už v tom videu jsem vyměnil tu zbraň nebo až potom. Myslím, že to bylo v tom videu. Každopádně lesní gorila má teď aktuálně, je to halus, ta lesní gorila je 144 level a má 3,27% než ten pekelný kyklop. Takže prostě menší level má, větší level má menší šanci, tak pardon, na poprvé, tak to mi ukaž teda, tak to mi ten útok ukaž, ještě začal, jo, a ještě jsem mi vyhnul, co se já jsem mu musel naložit, jak jsem mohl vyhrát tohle, co to bylo za kryt, plesk, žer. A to je přesně to, co mě na té postavě nebaví. Prostě nemáte žádnou, ale vůbec žádnou konzistenci. Vůbec. Tenhle má míň, teda tenhle má 2,37. Ale dá nám to 91, by nám mohl dát. No, ten nám nedá tolik. Oj. Já si chci nechat případně ještě touhu, kdybych náhodou a omylem dal 95 level. Hezký 90, no, ta nám bohužel nedá. Máme kováři, takže teď mi můžou podat i zbraně jako to normální. No, tady je inťák, tak já chci vidět toho inťáka. Já to chci vidět, chci se na to podívat, 90, on by mi mohl hrát 92. Ten boss by mi mohl hrát 93,5. A zatím inťáky mi něco zlýho. Ale vím, že tam je pak boss, no, 170. Hele, inťák má 23,37 a ten boss má 1%. Takže dáme si ještě toho inťáčka. 23,37. Supa dupa fly. A jdeme rozebírat. Běž, utíkej si volnej. Tak. 92 nám nedal, ale bohužel. Ale. Tak teď už jsme úplně v píči. Ještě jednou to tady zkusím. Mám 100 000 ale goldů, mohl bych něco rozdělit nebo koupit. Třeba plaju si koupím. Tam bude, tak 0,3 ne na toho. 0,28 na lavovýho obra. Ale bosáček by fakt mohl padnout, ten boss. Procento je procento, no. A když mu naložím kryty a nevyhne se mi, tak ho zabiju. Musím ho do 340. Oj. To byl kousek. Pojď, umři. Máš ještě 4 pokusy. Poslední. Ještě začal. Nedávám kryty, vole. Nevadí. Tak, půjdem do hospody, protože si tady kliknem pivo. A dáme si tady pivo. Je to dobrý, ale bych potřeboval tohle, ano, přesně toto bych potřeboval, ano. Ano. Hej, potřebuji tu pána, ať si stoupne, děkuju. Tak, konec. Dobré. Nedá nám to level.
tráva málo expu. Když prostě není event, tak tráva málo expu a nehraju. Já chci event furt. Oj, to jsem ani neviděl. Že tam je. Ještě nám chybějí dva. Tak nějak mi to je jedno, jako jestli padnou. Potřebujeme ještě dva body. Dva body. A! Tyva, tam měla být studna, vole. Studna, truhla. Tak ještě jeden dáme. Hele, hele, tady jsou na obou. Takovém ten menší. Dobré. Oheň nesplním. Jako nevěřím, že můžu splnit oheň prostě. Vemu dole. Oheň. Vem ten. Další oheň. Oheň. Cíle. To mi to aspoň na konci nedalo jako. No už to bylo jako jedno, ale mi to aspoň nedalo ten mínus. Děláš si prdel, že jsem to nedal. Tak to si děláš fakt prdel. To nedám přes tohle. Ale tady mám těžký soupeře už jako. No ty vole, mě zabil. Nehraju, mě zabil. Kolik mi to dalo? No tak to nedám určitě. I když počkej, to mi dalo. Ne, to nedám. Nedám, nedám. Škoda, že tam není. Škoda, že tam není to pivo. Nevadí, ale tady to teda to dobré. Dáme 92 a zkusím možná něco protočit. Jestli tam už prostě, já mám i tam na sobě prostě starý, takže my jsme to udělali tak, že tam dám, že vemu i klasicky intový. Už to ani nepotřebuju. Mám ten klíč. Dobrý. Dobrý. Level tu je. 92. Tak. A teď jdeme to, protože když se podíváte, jo, tak prostě rukavice 72. Brnko 68. A já mám tady 99 a přemýšlím, že bych prostě do něj udělal ty coky, když už mám tu možnost. Jako 31 statů je dost. Má i jako pěkný armor, ale už mi jako padá i větší, 106. Zbraně, jo, 414, no tak i zbraň už bych se jako možná vyměnil. Helmu jsem už vyměnil. Na tom základě a pak ještě budu muset vzít tu pravou stranu. Dobrý rozstyl. Akorát bych do něj musel udělat socket. A jo, to by se mohli vzít. To vám mám. Ale já můžu i za to. A to udělám. Tak. A teď nevím, jestli vynětí drahokamu. Ne, počkej, ne, vylepšení atributu. Vynětí drahokamu. I když já teď furt jako jedu drahokamy za míň, vole. No. Takže. Přidat zásuvku na drahokam. A máme to takhle. Tady potřebuju tohle, tak to dáme tam. Tady to si urychlíme, jestli náhodou tam nebude inta. Náhodou ne, takže vynětí drahokamů. Tak. 300, 2400. Rozdělím staty. 660. 620. Je to blízko. Je to blízko. Ty dva si myslím, že mi budou stačit. Ten boss a ten silák. Boss má 5 a silák má 2,79. Takže jdem první na siláka. Protože za ním je ještě jeden drak. Ale s bossem mám epic, takže když dám siláka a dám mi 93, ale on mi dal jenom kousek. Tak to nedám, já budu muset dát ještě tam toho siláka. Hezky. A ještě musím dát toho siláka, co tam padlo vůbec? Rukavice. Přijel zásuvku na druhou kam, tady už musím bohužel takto. Takto. A já nemám intu.
Já bych potřeboval intu. Hele, to udělám takhle. Prosím. Bože, slituj se nade mnou. Děkuju. Tady bych mohl nějaký tady ty gemy prodat, ale 119, 120 to už stejně dávat nebudu. Máš 3 pokusy, vole. Červený na závěr, že? Žlutej, dík. Dík, házíš to krásně, tak doufám, že pak na desíce, vole, mi toto. Mi to naházíš, vole, ty zelený a ty červený, a ty růžový. Já už mám zelený, dobré. Tak, kam to jde sem? Ten červený jde do prdele. Dáme hledat gem. Teď to si vyměníme na hovno. Tak, a teď se podívám, jak to vypadá s tím silákem. Protože nechci dělat přes tou hůl ten zbytek. Myslím si, že dneska skončíme tak, že mi dojdou huby, ne? Že jako nebudu moc dávat podzemka. Silák 2,79. A pojď. Dej 95, no. Na první. Chlapče, na první. Dobrý den. Dobrý den. Tady máme ještě navíc to. Takže tady bohužel, no tady možná může být klíč na konci vlastně. Ale vem tohle, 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 děkuju. Co tady vlastně plníme? Pojď, hezky, to dáme. Dobře, 50. A klíč! Oj, škoda. Mám všechny, jo, teda. No já mám fakt všechny. Jako halo. Halo. No, tak ještě musíme. Teď už musíme najít jenom klíč, no. Protože teď tam máme bose, které je vlastně úplně k hovnu, že jo. Který ho prostě nezabiju. Já vůbec nevím, co plním za questy, ty vole. Pojď. Hezky, dobře ty. Klíč! Ty jsi gauner. Radši se podívám, jestli mám na něj nárok. Ano, mám. Při expedici vypít pivo. Mám jedno tohle. Takhle, takhle. Takhle, takhle, už máme 25, takže nemusím brát ty blbosti. Mám goldíky, mám toto. Toto splněno, bohužel. Klíč přišel až pozdě. Klíč je tam, nebo to je střep. Obojí, děkuju. Není to poslední střep náhodou, jenom tak jako náhodou. Plesk! Ty krávo, na 95 se vole. Piu, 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 alter ego. Moje. Jdeme do nich. Podívám se jenom, jaký mám šance. Jak se to jmenuje? Pyramida šílenství. Chrám zamrzlé krve. Dva dám. Dám dva. Je to dobrý. Dám dva. Na prvního mám 51%. Na druhého 24%. Jako chtěl bych dát 105, že jo, kvůli jako správci. Ale nemám, vole, prostě nedám. Schválně o 97, já se podívám, jaký mám ty šance. A teď by to chtělo, já nevím, co to chce. Ty starý itemy by to chtělo vyměnit, no. 0,65 na drachladu, na bose nemám vůbec žádnou šanci. Takže, tady se podíváme ve čáru obchodě, jak to tady vypadá teď, hele. Helmu prodám. Jako rozebral bych to, ale rozeberu to, tak. Čáru obchod. A teď mi potřebujeme, to už dává takový staty, 188, 176, a to je zrovna po to nejhorší. Já tady chvilku budu, takže věřím tomu, že mi padne 195. To je halus. 195 výdrž, beru. Dáme tam, počkej, já tam nechci nějakou malou, ale. Dáme tam výdrž. Tak, co je tady to? Co je toto a toto? 192 výdrž.
A tam další výdrž. Tady. A tady už teď musím jako fakt najít, ale to už tady už potřebuju. Tady zase počkej, tady, tady a tady potřebuji intu, 100% intu. Takže přívěšek a k tomu najít intu, takže jdu zatím hledat. Já už hledám. Dobré. Přívěšek s intou. To jak to skáče všechno. Inteligence 187, to není úplně tak, to úplně tak špatný, to vemu. Tohle se tady nechám. Bože, dej nám sílu. Děkuju. 148, 143, to už jako není takový rozdíl. Tak ale teď mi neříkej, že tam něco se nestalo, ty vole. 0,5 a nemožné tam bylo, jo? Tak schválně. Simulovat všechny. 0,66 a 0,00. Co padá za zbraně, vole? 418, to není, jo, 441 je dost. A ještě tady, co mám tady jako něco? To už tady mám všechno dobré. Jako maximálně třeba helmu, no, vylepšit, jako změnit. Hlavně to za výdrž, takže by mi to asi tolik nevadilo. A ještě tu zbraň, no, maximálně. Když by tam byla nějaká 440, tak by to bylo super. A helmu třeba 190, no, aspoň. Tři zbraně, jo. Já nemůžu ale zbraň z výdrží vzít. Prostě nemůžu to vzít. Ale tohle je tak nádherná zbraň. Tak nádherná zbraň, ty krávo. Ale nemůžu to vzít. Helma, nic. Helma. Málo výdrže. Třeba to vyjde. To je málo. Tři zbraně. Tak to má rozptyl, ty krávo. To by jdem brečel. Ježíš Maria, další zbraň, kterou by byla úplně nařachaná, jenom prostě potřebuji tam mít intu, takže už tam mám obratnost, výdrž. Za chvilku mi přijde nějaká jenom se štěstím a pak jenom to ne. A pak ještě silová. Čtyřista osmnáct je málo. No jasně, už tam je to štěstí, jasně. A ještě silovou, prosím. 180 je málo. Je tam, tak to jdi do prdele. Ta hra je naskriptovaná jako píča. Intu, ty buzerante. A dělej, vole. Dělej, vole, do té zbraně intu a 440. Jdi do píči. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Hraju nejhorší postavu, která existuje, vole. A ještě mi děláš takovýhle sračky. Tak to jdi do píči, fakt. Skurvená hra, vole. To smažu, vole, a bude klid, vole. Smažu kanál, vole. Já ji vemu, vole, 436, vole. Dáme hledat. Dáme jedno. Dobré, to byla blbost, takže vynětí drahokamu. Ale zvládnem to ještě za tohle, dobré. Má to intu, že? Dobrý. Máme něco dosíleno. Dáme něco do obratnosti, sice tam teď nemáme žádný obratňáky, ale dáme to tam. Tak. Tak se ukaž, vole. 0,66 bylo, jo. Tak se ukaž. Jestli tam není 1,5%, tak normálně nevím. Nevím, co dál. Vtahuji data. Simulovat všechny. 1,45 a vulkanický duch zůstal furt na 0,01. 0,00 teda, tak. Počkej, já se ještě podívám, jak jsou na tom mý kamarádi, který mám tady přidané. Jak jsou na tom s pevnostma a tak.
Petr Vrána. Podívám se na Petra Vrána, to má 138 level. Ten to rozjel. Sice řekl, že je nejlepší, jakože nazývá svý videa, jak být nejlepším. Což zrovna 138, jako Zou si to dal druhý den. Má pevnost na osmičce. Dobrý, dá se to. Tak, koho tam máme dalšího? Tady máme Kvista. Ten má pevnost na 9 a dělnickou ubikaci na 7 dřevo rubec kamenolom 4. Na to, že měl teda dva peky na pevnost. Teda pek jako plus to, plus klasický pek. Kdo má 82, 88. Ten je dobře docela. Dám se na Dorzra. 6 pevnost, no vidíš to. Proč ne, že? Nevím, kde Arka 9, vole. Jo, to je ten, co jsem si loužil, že jsem ho chtěl zabít. A ještě tady máme Gucciho. Gucci. Gucci je pan Knight, mimochodem. 9, 8, 7, 6. To jsi se jako takhle pěkně jako srovnal. Tím pádem potřebuješ do nad rokami 5 aspoň. Dobrý, tak jo. Já stavím pevnost na 10. A jinak tady to mám 6, 7. Jo, dám hledat drahokamy. No a my jdeme na něj. Jdeme na něj. Jako bylo by pěkné, kdybych ho zabil ještě. Jako já můžu vodit touhu, že jo, protože na 110 se to padá ze zbrojky a to stejně jako dneska nedám. Takže já tady můžu vodit už jako i touhu. Bych rozdal všechny staty. 105 by se mi hodila. Hele, odjedem tu touhu. Čekaj, kolik mám? 60, no tak to akorát. Vem toto, začnem prasetem. Bude to dobré. Uvidí až čas. Neberu plaketu z toho důvodu, protože už jsem vzal prase. To znamená, že mě bude stačit jenom tady to splnit a prostě potom vzít tady třeba prase. A to je všechno, víc jako nepotřebujete. Klíč, truhla. Ty, downer jeden. To jsou questy, teda to ti povím. Třeba hodně tady těch plaket, ale vemu prase nejdřív. Vem dřevo, i když 16 dřeva, vole, proč to beru? Prosím, není tam, to prostě není uvěřitelný, vole. Kurde, nevadí. Vem toto dole. Ty vole, dvě plakety a ten, jo, ten šmoula. Plaketa. Toto. Já jsem si ten klíč. No, dobrý, vyšlo to. Dobré. Dobrý, to by bylo. A teď mám tady ten. Mám plaketu jednu. Tohle. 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 Odkrmení, ať tam je, není škoda, vem goldy. Vemem toto, splněno. Toto, ou, oh, teď mohl být klíč a ještě jedna truhla. Tak dobrý no, takže máme 28 000 goldů. Tak, teď přijde na řadu toto. Toč sácerko, toč. Dřevo mi sem hoď. Ty vole, to jsem dostal item. Teď dostávám goldy, že? Až byl event, tak jsem mi nedostával. XPčka. Co hodíš vždycky XPčka? Item? Ne, goldy. Fiu, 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 fiu. Goldy, znova třetí goldy, ty vole. Co potřebuji? Čtvrtý goldy? Ne, obě dobré. Goldy. Item. XP. Velký goldy. Nedojedou. Malý goldy. Velký goldy. Tak jo.
dvakrát Goldy. Ještě jednou, no jasně. Ale druhý brnko. Ani nevím, co tam teď je. Goldy. No, dobrý. Ty vole, těma XPčka možná bych to mohl do toho dotočit. Houby. Dřevo. Ach, ich ouvej. Ach, ich ouvej. Blrrr. On nevím, že ta webka je trošku posunutá. Nevím, jak ji narovnat. Trošku pomalu. Trošku. Pomalu. Reaguje. Tady byla posunutá, jak se omlouvám. Tak. Co teď? Tady to si dáme. Nějaký silný, vole. Tenhle má málo HP. Dobrý. Špatný. Tenhle má málo HP. Když se nehylne, vyhrajem. Dobré, nehylnul se. To je trošku jako OP, jako ty staty, vole. Ale Bard je prostě RNG postava, takže tam může dávat všechno. No tak tady. To umřu, vole. Jako jak, co s tím mám jako dělat, když mi tam vyhodí takový vole mastodonty. 3, 2, 2, 8, 2, 3 a 300. Hej hoši, hoši, ten poměr statu, co vy tady vytváříte. Jestli hraješ na to, že se healneš, tak to jako není dobrý zrovna. Dobré, to by bylo. A drak chladu, no, rozdělíme staty. Rozeberem tohle. Tohle, tohle bych měl mít taky splněný, už ne, jasně. Tak, hezky do statusu, jako dost odměna pěkná. Tak, teď mám strašně málo jako krytu. Pak strašně málo, protože mám vole strašně moc itemů normálních, ale nás to nezastaví, protože my se teď jdem podívat na SF Tools. SF Tools. Jestli dáme toho draka chladu. Že potom drakovi chladu, pokud se nepletu, je obratňák. Nebo není? Já teď nevím. A toho bych mi jako možná měl jako šanci dát líp než toho siláka. Jedna 72, jo. No, po ním jsou dva obratňáci, který mají dokonce větší procenta než ten drak, než ten drak ledu teď. No tak pojď, kamaráde. Pojď. Hezký, 99. 99. No dobrý, teď mi tady bude vadit ten portál, tak já ho rovnou dám, protože tady nic jako neudělám. Tady je snížný lev, nebo jak se to jmenuje. Ten má 4,12. Je dole, stovka. Stovička. Tu, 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 tu. A tenhle má 1,69. Takže úplně stejný procento, jak ten drak chladu. Nesmí se jenom jako vyhejbat a bude to dobré. Ono by to chtěl možná i vyměnit zbraň zase, no. Hele, 80, necháme ho tak, já si totiž ještě tady teď půjdu tady pro krmení, protože teď už to tady začíná. Nejhorší, že teď mi skončí ten a bude tam krmení, vole, píči. Dobrý. Dává to strašně goldu, jako to dává fakt. To je další krmení. Ojojoj, ty houby mizej. To už je těžké. Stačí ho prostě ale trefit, vole. Občas. A občas začít by to chtělo. Hezky.
Hezky. Hezky. A ten je poslední, který ho jako jsem schopný dát. Mám aspoň na zítra nakoupeno. Tohodle ani nevím, jestli chci dávat. Myslím, že na 92 to končí, ne? Hezky. Ještě šance, jo. Hezky. Nekončí to na 92, pane bože! Já nemám goldy, houby. Počkej. No já jsem všechno vybral. Vybral jsem to všechno. Kartičky jsem vybral. No. Prosím, do 3 pokusů. 2, 3, 4, 5. Děkuju, tak mě tady pojebeš tímhle, jo? Tak to se žurnej. Ty vole, mám 4 pokusy na něj. 1. Nazdár. Tady to už nedávám. Nepotřebuju. Dobré. Tohle si vemu. A máme to hotový, že? Dneska. Všechno odjetý, tady ještě nic nemám. Hodíme si tady. Nehodíme si. Já možná pojedu arenku, nepojedu, mám 2 houby. Mrdám na to, tak. Nástup. Dobré, to je všechno. Toť vše, takže já moc děkuju, že jste si dívali a dodívali až sem. Dali jsme 100 s Bardem, za což jsem fakt rád. Podívám se, vím, že tady jsou tak 2 Bardové, který jsou jako, který to dozjeli určitě líp než já. A teď nevím, ale jestli jsem je náhodou nedohnal, ale jeden měl už myslím, už včera měl 120. Tady Xalon, to je on. Ten už měl včera 120, dneska má 128, takže pěkně. Další bard, který to tady trošku rozjel, Patrikin. Taky dobré. Pak už jsem tady já. A za mnou je nějaký bard ještě. Jsem slepej tady. 94. Statově horší, teda ale o dost horší. A ukaž tu 104, jaký má staty, já mám kolik, já mám 3-2, nebo 3-3 a 2-8 skoro. Počkej, tak já to udělám tak, aby to tak bylo. Jde to? Máme to 4 a 4? Nedá, že? Dá a nedá, dobrý. Takže mám 3-3 a 2-8, jo. A ten koluch přede mnou, tady ten, má 3-5 a 2-5, nebo 3-6 a 2-5. Takže o nějakých 200 šedé, no to jsme stejně, fakt jsme na tom hodně podobně. 704, 609, 704, 667. Dobrý, rozdělím, hledám, dobrý. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a zase čau někdy, ahoj. Buu.